Říká se taková hezká věc, že když dáš Boha na první místo, tak všechny ostatní věci jsou na tom správném místě. A co je to ten Bůh? To jsi ty, když se cítíš dobře. Když se cítíš dobře, když se cítíš skvěle, tak jsi Bůh. Všechno je o tom jenom cítit se dobře. Celá tady ta hra se jmenuje cítit se dobře. Všechny věci, které chceš, které věříš, že chceš, tak chceš proto, že věříš, že ti pak bude líp. Že ti bude dobře, až to budeš mít. Všechno, co chceš, si zažívat. Protože věříš, že ti bude dobře, až to budeš mít. A není ti kolikrát dobře z toho, z té reality, že to ještě nemáš. Vy věříš, že ti bude dobře, až to budeš mít. Takže teď ještě není dobře. Nebo až něco bude tak, jak ty budeš chtít. Celý je to jenom o tom cítit se dobře. A nad tím máš absolutní moc? Proč bys měl čekat na něco venku? To neznamená, že ty všechny věci, které chceš, nebudeš mít. Všechno budeš mít, ale právě až se budeš cítit dobře. A bude to nepodmíněný a budeš to zažívat. Bude to fakt radost. Bude to fakt o mnohem radostnější. Budeš to cítit. Budeš to zažívat mnohem radostněji, než když se něco stane. Jako podmínka pro to, aby ti bylo dobře. A pak, když to nemáš, tak ti zase dobře není. To je hrozná nesvoboda, ne? Tohle je nepodmíněná láska, kterou si všichni přejeme zažívat. Tohle je svoboda. Cítit se dobře můžeš tady a teď v tomhle momentě. Se naladíš, je to nálada, to nalazení. Všechno je to jenom o tom, na jakou frekvenci se naladíš. Jak často myslíš na jaké věci? Jestli ti věci, na které myslíš, je ti z nich dobře? Těma myšlenkama se naladíš a je ti prostě dobře. A ta myšlenka, že už je dobře, všechno je v pořádku. Takhle je to všechno tak, jak má být. Přece primární. Proto, aby ti bylo dobře. A nic k tomu nepotřebuješ. Nic a nikoho nepotřebuješ k tomu, aby ti bylo dobře. Jsi sám svého štěstí strůjcem. Jsi Bůh. Když se cítíš dobře, tak to i víš. Když ne, tak nevíš, hledáš. Něco, čemu věříš, že ti pak bude líp, až to budeš mít. Ale není to potřeba. Tady a teď tenhle moment tvoří každý další moment. Takže když teď si vybereš myšlenku, který je dobře, a bude ti dobře, a je ti dobře, tak jsi svobodný, svobodná. Je to ráj na zemi. Všechno je možný.